Ahoj, tady je Rajniši, já vás vítám u OSUD, kde budu vykládat na tři vaše otázky. A já než si domíchám karty, tak vy si můžete ty tři otázky pro sebe sformulovat. Můžete se ptát vlastně sami sebe na cokoliv, co vám tam třeba už delší dobu leží v hlavě, nebo můžete vymyslet celá novou otázku, je to jedno. Já se ladím teď na všechny odběratele a na jejich vlastně trápení a potíže a možnosti a myšlenky. Takže co všechno lítá v tom našem poli za nevyřčené otázky, na nezodpovězené otázky, tak to je moje vlastně přání, aby se tady v kartách ukázalo. No a pokud shledáváte, že máte málo času, tak si video můžete v klidu na chvilinku zastavit a podívat se, až si ty otázky sepíšete. Je vždycky lepší si ty otázky sepsat. A jak říkám, protože to je obecný výklad, a nezapomeňte, že ne všechno vám do té otázky musí sedět, takže pokud vám na stole potom zbyde něco, co vám tam neštimuje, tak to prostě jakoby schoďte ze stolu a tím získáte vlastně čistou věžbu. Tak. Mrkneme na to. To je ale hodně zajímavý. Co se týká té první otázky, tam je hodně jakoby mužské energie. Až mi tam chodí i stejnopohlavní pár, dva muži. Nebo mi tam může přijít, samozřejmě, že to je obecníka, dva kamarádi nebo dva spolupracovníci. A ještě tam je někdo jiný. Někdo jiný, kdo je jakoby v takové nadřazené pozici, možná kvůli penězům nebo kvůli nějakému speciálnímu kouzlu, které má, je hodně přitažlivý a je vidět, že je příčinou rozchodu toho stejnopohlavního páru. Jo. Jsou tady dva muži, kteří se rozcházejí, jsou tady peníze, které nabízí někdo jiný a je velmi přitažlivý. Takže tadyhle v té první otázce hraje roli hodně sexuální přitažlivost, která je navázána ještě na takovou ziskuchtivost, ale ta ziskuchtivost není tady myšlená nějak zle. Prostě ten člověk má víc předností, nejenom svoji fyzickou krásu, nejenom vědomí sama sebe, ale i to, že je nějakým způsobem zajištěný. A tadyhle prostě už dochází přirozeně k rozchodu. Trošku se mi zdá, že se tady vyčerpaly možnosti pro jednoho z těch dvou partnerů a je to ten, který vlastně je v roli v vozovkách té oběti, jo, kterému se to jenom děje a který odchází z toho vztahu sám, ale jeho možnosti v tomhle vztahu jsou víceméně vyplýtvané, už tam není nic, čeho by mohl v tom vztahu získat. Takže vlastně dobře, že se to stalo. Pak mi tam ještě chodí, že pokud tam toto nevidíte, pokud jste žena, ku příkladu, může vám to osvětlit rozpad vztahu někoho jiného, koho znáte. A pak mi tady ještě chodí, že je tu možnost, že se já budu stěhovat pryč. Věž představuje náš dům, esomečů nějaké řešení, vítězné řešení, které mě osvobozuje od toho domu a já jdu vlastně vydělávat peníze. Je tu zaměření se na kariéru, jde o moji pozici, je důležité získat nějaké zkušenosti, pracovat někde jinde a ne z pohodlí svého domova. To je ještě druhá jakoby varianta, co mi tu chodí. A pak ještě zajímavé toto spojení. Tady v tom vidím ženu a muže. Ženu, která je svůdná a muže, který je zajištěný. Když se podíváme na druhou záležitost, na druhou otázku, tady je vidět nějaké zakončení, které
se také jenom děje, protože to se poskládávají věci dohromady. Zakončení, které je víc v tom pozitivním slova smyslu, že to je taková syntéza předešlého života, která mě vlastně uspokojí. Uspokojí mě citově a budu v podstatě spokojený s tím, jak věci dopadly. A tady se dá říct, že se vylepší moje finanční situace, co znamená, že možná s tím souvisí i nějaké finanční vyrovnání. Takže já z té minulosti neodcházím, řekněme, na dně, ale mám tam určité zisky. Já se tady rozsvítím, aby ty karty bylo lépe vidět. A pak je tady také vidět to, že ten dotyčný člověk hodně dlouho usiloval o tu změnu životní a teď přichází. Jo? Teď konečně po tom světu přichází ten blázen. Tadyhle máme vlastně kartu, která číselně jde před toho blázna. Teď máme poslední kartu a první kartu ve Velké arkáně. Takže je vidět, že tady přirozeně vlastně přichází ten nový začátek. Takže v podstatě, pokud v té vaší otázce je určitý nátlak, jakože se chcete něčeho doprosit od božstva, od života, od nějaké vyšší síly, tak vlastně nemusíte, protože se to samo pohne kupředu. A co se týká té třetí hromádky, tam jde čistě teď jenom o to, aby člověk měl na základní věci, které potřebuje pro ten svůj život. Jo? Že nepotřebuje nic víc navíc. Ale možná je chyba lávky v tom, že až přes příliš důvěřuji někomu, aby se postaral o nějaké záležitosti. Chodí mi tam, že si tu důvěru ten člověk nezaslouží tak velkou. Necítím, že by ta důvěra z vaší strany tam byla dávána jako důvěra, ale vlastně je to taková náhražka za něco. Vy jste možná už vyčerpaní, unavení, nějaký důvod jiný tam je pro to, proč tomu člověku tu důvěru dáváte. Že vlastně vám má ušetřit čas, možná ušetřit vaši energii. V každém případě se to nevyplatí. Takže tadyhle v tom případě máte všechno pěkně dotáhnout do konce sami. Nemáte tam spoléhat na prostředníka. A pokud prostředníka máte, tak si na něj ještě jako dohlédnout. Víc odpovědnosti mi tam chodí. Mnohem víc odpovědnosti. Že si nemůžete dovolit tu možnost pustit. Teď mi ještě k těmhle s tím kartám tady na začátku chodí jako skutečně partnerství tří mužů, tří kamarádů, obchodní partnerství, které je také zakončeno kvůli tomu, že jeden se bude chtít trhnout pryč z party kvůli nějaké ženě. Jo, teda nemusí být milenkou, ale může být nějakou obchodní partnerkou, která mu nabídne nějakou nabídku, kterou nemůže odmítnout. Takže ty dva zůstanou sami a ten jeden se vydá cestou nového obchodního partnerství. To mi tam taky ještě chodí. No, zajímavé kartičky. Možná byste mi mohli napsat do komentářů, jaké otázky se vám vlastně v hlavě rojily. A to jak ty původní, tak ty v průběhu, když jste slyšeli tyhle vhledy. Ještě si tady vytáhnu jednu kartu, anebo možná spodní, co je společné pro všechny ty tři otázky, že je hodně důležité směřovat za svými cíly a mít na zřeteli ten finanční aspekt, nenechat se, řekněme, zlákat nějakými vnitřními hlasy, které mě svádí k odpočinku, k lelkování, které mě svádí, abych se zabýval víc svými vnitřními pocity, pochybnostmi, strachy. Vlastně k tomu nemáte přikládat moc velkou důvěru a naopak si máte jít pomalu, ale jistě za těmi svými cíly.
Zřetelně tady cítit v tom rytíři mincí to, že si máte vytyčit nějaké cíle, pokud nemáte finanční, že máte začít trošičku víc uvažovat jak s financemi. A to neznamená, že musíte nějaké mít, může to také být tak, že nemáte peníze a teď máte stanovit nějaký podnikatelský plán a zkusit se zapřemýšlet, jestli třeba v rámci 5 let by šlo něco uskutečnit. A pak se podle toho v podstatě zařídit, jo, jak vám přijdou ty myšlenky. Takhle jednoduše. A já se budu těšit příště. Papa. A tu se vzal, kde se vzal, obrovský drak Pomfián. Místo ohně chrlil mráz. Lochype, svinul kolem ní svůj ocas. Když jsi ji nechtěl, neměl jsi si brát, vykřikl na Luciána. Ten však stál jak přimražený k zemi, nevěděl, která bije. Ale já si ji nebral. Nelži!